Tak, ahoj. Vítám vás u mé další epizody GTA 5. No to nejsem já, tohle jsem já. Tak, uvidíme, co na nás vymysleli dneska. To jsou barely jak v Daisy, ty. Co by to f... To je vždycky tak, když se načítá, jak se tam načte nějaký random charakter, já vždycky mám tady toho klauna teďka. U Baby to byl vždycky takový žlutý chlap. U Baty to byl... Nevím, kdo. Ček si byl vyjdlovaný a Baty už právě jak GTA. No, no. Bob jde s tankem? Myslíš, že mě Bob vezme? Bobe! Vydrž! Počkej! Na co čumíš? Co je? To vyhněle. Hej! Ptám se, na co čumíš? No jo, Hugo, to už je dávno. Cože? Na co čumíš? Co? Okej. Okay. Chceš si zajezdit tankem? Bob by asi neměl radost. Já máme velkýho šéfíka. No to nevím právě, že... Tyjo, ten kdyby nás viděl. Teda, mě, že jsem byla v tanku. Nevím, včera jsme ho hodili doma. Aha. Tak dneska asi máme veget. OK. Chceš se potočit? Nevíš, jak jo, se to řídí? Ty vole. Nevím. Au. Promiň. Sorry, žiješ? Pane, potřebujete něco? Co je? Ty vole! Kámo, tohle už řídit nebudu! Pohodě! Shit! No dohoj zlo, starý mě zabije! O no můj bože! Šéf. I'm in army, but I'm a recruit, and I think our officer is gonna kill us because of this. To, když tak to udělal Bob, jo? Kdyby náhodou se někdo ptal, jo? Jo, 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 jasný. Ten týpek šel tady okolo. No, jasné. Also, hi from my class trip to pray. Ah, you need to, let me know. Nazdar, nazdar bando. Čau. Je, nazdar. To už tak bylo. To už tak bylo. Co? Co říkáš? Ty vole, nějaký světlo, co to? Nic, no. Nic, nevíš, kde je velký šéfik. Vím, vím, mám informace. No. No, povídej. Žila mi podvedla obálka, prej ho máme vyzvednout. Máme vyzvednout šéfa. A kde vezmeme auto? No můžeme vzít tank, ale myslím máme... si, že Bob ho rozbil, koukej. To je kretén. Ty debil ten to Bob, že? Asi pojedeme háčkem, no. Jako MHčkem? Nebo... MHDčkem? Ne, MH... ne MHDčkem. Háčkem. Kde háčko? Dobre. Já nevím, já jsem mu nechal... V garáži. V garáži. Tak
Říká, by ses měl kámo asi převlíknout, však nebudem no, rád, když to takhle já uvidí. Jsem se probudil, že jo? Tak měli bychom se asi všichni převlíknout. Měli bychom si vzít nějaký takový ty divný, ty hadry. Jo, ty divný, jo. Vezmem si ty BDUčka, no. No, ano. OK. Tak tomu tanku bych moc nechodila. A vy si pamatujete cestu k němu? Jasně, já si to pamatuju. Ty vole, on tady má rádio. Už mě k tomu. Cože? Já mám řídit, já. Já tě neslyším. Od včera jsem šofér, vystup. Vystup si. Tady jsem šofér já. Sedej už a nekecej. Co jsi říkal? No ale počkej, tak musíme zbytek bandy pobrat, ne? A kde je zbytek? Kde jsou? Já nevím, kde jsou. Asi ještě chrápou. Ty vole. Not with you, babe. Na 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 na. Na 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 na. Woohoo! Nebo něče vidím, ještě není šéfik. Jdem, pojď. Bruser. Počkej, ještě vyzvednem bandu, tady počkej. Kde jsou? Já nevím, tak je vytáhnem. Je tu vůbec někdo? Nešli někam? Já nevím. Ježiš. Ty vole, no a teď je to na kameře, protože tam je kamera. Prdeli. To byl Bob? Jo, Bob Royal. Hlavně, že jsem ti říkal, pusť k tomu, ty vole. Okay. To byl Bob. I'm gonna check it, Evil. Ty vole, co jsi to tam dal za rádio? To je strašné. Já ne, já ne. No nic, nemohli jsme nikoho sehnat, tak jedem. Oh, it's so cute. Okay. Musíš mi říkat. No, tak říkej. Ty základy, no. Ne tudy, ty vole. Ježišmarja. Tam je taky výjezd. Ty jsi amatér, pusť mě k tomu. Neboj se, jedem. Boří půlku základy, nabourá Hamra a ještě mě k tomu nechce pustit. Je to byl Bob. Okay, byl to Bob. Your eyes. Jedem. Baby, hear me tonight, and I'm feeling. Kam teď? Doprava. A Hugo, sleduješ fakt divný lidi pak. Baby, hear me tonight, and my feelings, and the night, every hand, and just you, huh? Ah! Co se děje, Kido? Děje si něco? Vlastně, co se děje? Proč si plačeš? Děláš si prdel, no, že jo? Nepouštěj mi tam ty tvoje přiteplený ty a... Ta máma je přiteplená. Myslím, že dalším vpravo. Okej. Okej. Mě sleduješ? Docela jezdí to auto. Není to. Protože má kola. Hele, myslím, že další doprava, prosím tě. Okej, okej. Jako tady, jo? No, no. Tak nějak se jede do Sandy, ne? Když to nechceš objíždět. Tady je ta zkratka, ne? Já nevím, já jo, asi jo. Bacha, turista! Úplně v pohodě, asi hluchej turista. To přijde, Pavlík. Mě jsem rozbil ten tank. Takový odstavený auto v lese, podle mě tam prcaj.
Ty vole, dobře no. Tady taky, hele. Je to dost možný. Jím zatru. Jsem jim to překazil. Týpek má smůlu. Viděli jste včera v čem teda wow. Ten šéf žije. To nevypadalo jako, že tam žije s někým. Ty vole, hlavně nás nevyklop, ty vole. Pohledem čas, díky za follow. Ty řídíš jak blázen. Neboj se, šefe. Proč musíme jít tady má? Já budu asi blinkat. To vydržíš. Je špatně. Mám zastavit. Já budu asi zvracet. Ty jsi kretén, ježiši Maria. Jsi debil, ty to rozvádí. Nás vykastruje. Ty umíš hovno. Oh můj bože, ho nezabije. Tebe učili kde jezdit. Ty jsi, ježiši, to je retard. Nebojte se furt. Já jsem zvědavý, jak to budeš vysvětlovat starýmu tohleto, až se podíváš. To byl Bob, to byl Bob. No, to nevím. Já budu blít. To je strašný to, je strašný. Ty vole, pozor kočka, ty vole. Nemůžeš zpomalit! Jeď normálně. Ty vole, proč jedeš v protisměru? Ty chceš úplně máklej. Ty jsi úplnej demet. Jsi se na Twitch týka? Kupa, kupa. Action. Tady doprava, doprava, doprava. Doprava. Nesraž, prosím tě, koně. Okej, okay, pa, Patriku. Tak, jde. A tady kam? Tady, to už je ono, tady doprava. Tady, pravou. To je ono. Jako on by je... tady v té díře, jo? Jo. Jo, jo. OK. Tady někde přibrzdí. No, teď mu nablila na prout. Až to zjistí starý, tak jsme pěkně v prdeli. A já se tebou klikovat rozhodně nebudu. Sorry, kámo. Jsem se nechal trošku uníst. Čujkojačka, co se děje? Se mi ty jízdy udělalo nějak zle. Nevím. Pane. Takže vojaci nastupí do radu, predo mňa. 2 metry odo mňa. Zdravím, pane. Takže vojaci, vysvetujte mi, prečo vaša kolegyňa vracala na môj pozemok. Udělalo si nějak špatně cestou. Vojačka, z čoho máme nevolnou, máte krámy? Pane, tyhle otázky bych si vyprosila, pane. Pane, pane. Vojáku. Ano, pane. Tak ano, já nevím. Ano, je ti to vtipné? OK, zatím čo, s ostatnými sa budem rozprávať asi 30 klikov. Okay. Takže vojačka, prečo mi vraciate na môj pozemok? Udělal som mi špatne, pane. Špatne z čoho, vojačka? Asi z jízdy v aute, pane. Asi si mám dneska nejaký... Asi mám nějaký žaludek na vodě, pane. Tak to šoferoval, vojačka. Nepočujem vás, vojaku. Teď se zastřelím. Já, pane. Jste šoferoval? Ako je možné, že vaša kolegyňa nevracila z vaše jazdy? No, tak jeli jsme terénem, tak si asi neudělali dobře. A? Dobré, takže dalších 20 k tomu, takže dokopy 50, vojaku. Za co, pane? 60. 70. A odnaučíme sa slovo kurva, OK, vojaku? Nepočujem kurva. Pane. Takže počítame so slovo kurva. No nepočujem počítanie, vojaku. Nechcete, aby som vám pridal? Ja už to nebudu opakovať to slovo, pane. No ja ho chcem počuť, pome. A kým sa od neho odnaučíš, pome. Už je to v pohodě. Ale ďalšie kurva, takže 80. Takže vojaci, aké ste mali ráno?
Dobrý pane. Pohodě pane. Čo bylo náplňou vašej práce ráno? Co jste urobili? Všetko. Byl jsem si zaběhat pane. Rajní rozpočka pane. Umila jsem hanví pane. Prosím? Habra jsem umila. Byl jak prase. Jsi zapracený, jako keby si jim jazdil někde pomoč, věro. To jsme jezdili, pane. My jsme jezdili s Katkou, pane. Pačka, já vás ještě naučím umývat. Prosím, pane. Já vás ještě naučím umývat. Ale on byl umytý, pane. Dřív, a já jsem umila, ale pak jsme jeli prostě tady má s Katkou. A už jsem jak prase, pane. Ano, ano, pane. Tady ten amatér. Neumím vůbec jezdit. To já. Dojeli jsme, dojeli. Aha, takže on neumí jazdit, ano? Já umím jezdit, pane. No, já si těž myslím, že možno umí jezdit. Takže vojáku, 20 klikov. Za praskání. Za podceňování svého kolegu. Že to může poptat až později. Abo viete čo, dáte si všetci, dáme si takú rannú rozcvičku. Vítajte na mojom pozemku. Dnes si dáme takú jemnú rozcvičku. Tak, a na spar chybí, pane. 20 klikov. Na počítanie. A jedem, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Výborně. Takže vojáci, postavit do pozoru. Následujte ma. Ježíš, mi tam se plavat. Už tam nějaké echo? Neměla mít, hele. Fakt mám? Co dohávat, pane? To echo tam je od nich totiž. On totiž, když mluví ještě do mě. Jestli vím, že tam je echo. No to má totiž podle mě na reprákách. Co? Co jo, už je mi líto. Takže budu si nastoupit. Okay. Bez řečí. Čo bojáku, chceš mi dať pusu? Ne, pardon pane, to je pekná voda, taková čistá. Ano, páči sa nám voda, som rád, že sa vám páči. Pane. Ani mne ne, pane. Vy sa bojíte vody, nebo čo? Takže všetci skočíte do vody. A co zbraně, pane? V tom oblečení, pane. Ano, v tom oblečení, počuj si dobrá. A co zbraně, pane? No, co zbraně, pane? Odovzdajte mi zbraň, vojáci. Aj tak sú vám máte, pane. Že sa ani nenaučili strieľať. O, to ešte uvidíme, pane. Áno, uvidíme tak, že 20 ďalších vojáku. A z dvoja slyší asi ja. A nech počujem počítanie. No, abych si nejaké jídlo, aby to hrozne povedal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne, pane. Ano, pane. Takže skočíte do tej vody. Když sa páči. Ta lama, co to je, ty kuň? Pane, tam je kůň! Aha. Je tam koník, ano? Ano, a uteklo, tak už není. Takže vojáci nastupit do rady. Půjdete do pličiny, abyste se neutopili náhodou, vy koťátka moje. Co je to pličina, pane? Trošku píše ku mně, kde nie je tak vysoká hladina. Takže, tak to stačí. A v tej vode si dáte 20 klikov. To vážně, pane? Ano. To je studený, pane! No. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Uf. 20, na to nevadí.
Takže veci. Už vám stačí, pobereme sa na základňu, dobre? Áno, pane. Super, výborne. Chápete, takže pobiežite týmto smerom po prúde, smerom na základňu. Pred mostom som odbočíte doprava a stretneme sa pred hlavnou bránou. Pojedete ako skupina, kto niekde iné zabočí, tak bude mať sakra problém. Vojačka, neviete ísť po rieke? Máte sakra problém s orientáciou? Pane, aby to zase nedopadlo ako včerejší výlet, pane. Áno, pane. Budem za vami za auto. Takže bežte. Čo skoro som pri vás. O môj bože. Ty vole. Ty vole, ja sa nechci utopiť. Ja znam, že to sežere, ty vole. Tou vodou, ne? Já nevím. Já nevím. Říkal po vodě. A já mu nerozumím, má divný přízvuk. Srát na to jeden. Nebo východní teda. Kámo, jestli je puma, tak se mě nadělám do gatí, nelžu. Ty vole, to je ono, a teď nemáme ty zbraně ani. Jsme odezdali tomu Šaškovi. A však v ní stejně nebyly náboje. Aha. A jestli tě kousne, tak máš po prdeli. To asi jo, ale už jede šéfik. Slyším ho. Tak kde říkal, že máme běžet. Tak běžíme. Ježišmarja, takhle šikana. Proč jsem mi zůstala v base? Tak to, nevím jak je to v ženský base, ale já jsem docela rád, že jsem v base. Je tam lepší jídlo než tady. To každopádně. Tady není žádný skoro. Ty vole, motorky. Neviděl jsi nikdy motorku, nebo co, až se divíš? Kde ho vyhrabali? Kde tebe vyhrabali? To mi řekni. Cože? Proč? A ty s kama pocházíš? Teda. Kdo? Já? Ty. Z Puerto Rica. To je jako... A odkud vy? Z Paletobej. To je jako nikde, ty neznáš Puerto Rico. Z Paletobej, jo? Ten jede tady, nebo co? Jo. A ty, kámo, odkud pocházíš ty? Já bych tě typal na nějakýho... Aha, vypadáš jak nějaký Frantík. Je asi úplně jeblo. Prava, no, jsem si říkal, že jdeme špatně. Ty orientaci jak... Ani to nevím nazvat. Tak čo vojáčka, bežíme. Já už nebůžu, pane. Ale můžete, jedem. Nechcete, aby se vám to zhoršil. Takže pojďme, kopnu do prdelky a našrpelať vrtuľu, pojďme. Co keci? Už vůbec nechci klikovat. Pane bože. A co ti, co jsou na základně, ty vole? Jo, ty si tam valí prdel, ty vole. Super. Já si. Kokotí. Je to nefér, je to vůči nám strašně nefér, mi přijde. Já mám pocit, že to vždycky si dáme my, ale... Žerou, ani co dělej. Takže vysíháte debatovat, ano? Popri tom byl, vypadám do sráču. Kurník šoba, ty sluchátka, do prčeš. Ne, pane. Že to máš VTP, jako už. Španělský ptáček? V pohodě. Strašně vadí, že Cčko už není, dívají se dozadu. Jak se dívá člověk dozadu teďka na kóru? Jasně, třeba trošku. A malinko. Ahoj, Endere, čau. Oh!
si srandu, pane! Au. Jede vojačka. To bylo škrábu, tě pomeň. Ty jste mě srazil! Pane! Jste v pohodě. Jste v pohodě. Jo. Takže já jsem vás srazil, vojačka, ano. No to jste mě srazil, pane, teda. Já to viděl. Aha, takže byste to všetci viděli. Tak by no, se neplakal, vojačka, vzadu nič by se stát nemusel. Kvůli vám musím stále brzdit tak, že celý tým si dá 30 repov. 40 za tě, blbé. Jedna. Stýchačky. Dva. Tři. Já jsem se jenom oddychnul, pane, potom běhl. OK, jdeme na 45. 7. 8. 9. 10. Jak Ferrer, nepočujeme vás spočítat. 11. 13. 14. 15, dajte do toho tempo. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Vojačka, páči sa mi váš štýl. Vy, ako ste sa ukázali minule, nedokážete počítať a k tomu robíte ešte viac, ako vám prikážem, takže to sa mi páči. To je fajn, pane. Takže pokračujeme ďalej na základňu. Nechcíte, aby som vás zrážal, tak... Som utekla. Určite byl ten ten strašný Rex. Kretén, ty vole, srazí mě ještě, ty vole. Mě nutí klikovat, tyhle. Já si budu stěžovat! Já nemůžu vést. Ženy. Jo, no. Počkej, máme čekat na šéfa. Mě asi zabili. Protože to znamená, to bylo z mybáka jak chce. A my ještě půjde do vězení. Hej ty, Puerto Rico, máme běžet spolu. Sorry. Ale zapomněl jsem tvoje jméno, vím, že jsi mi včera říkal, ale nějak se nedokážu vybavit. Že to bylo? Liam, jasný. Louis Vuitton. Louis Vuitton. OK, tak jo. Takže Luizy,
Ty jsi teda místní, no? Dobře, běžíme, pojď. Šéf starý čeká. Debil. Nebo já mu ten klaxon odpojím, to ti přísám. To vojáci. Ahoj, Koko. Takže sadnu do auta a jdeme hore na základnu. Přemýšlím, jestli si mám jít... No šéfe, teda pane. Aha. Tak teda se ztratíme hore. Pardon. Ty vole. Já jsem se snažil akorát nastoupit. Aha. Snažil nastoupit a znova si mi už druhýkrát skočila na auto, ano? Ano, pane. Dvačka. Snažil jsem se nastoupit. Ok, 20krát prelezete tuto rampu. Ponad, rampu? Nie popod, ponad. Ano. Jako myslíte, tuhle závoru, pane? Závoru, pane. Ano, závoru, rampu. To je závora, pane. To je závora, pane. To je rampa. To není rampa. Aha, takže to nie je rampa. Ne. Aha, takže všetci za rampu. A všetci si to dvakrát prelezete. Naučíte sa, že to je rampa, takže si ju prelezete 30 krát. Tam a späť. OK, 40. Za tie vzdychačky krásne. No já nemůžu dejkat, pane. Pane, proč mám pejkat furt za problémy, které dělají ostatní, pane? No to si ty. Já jsem nedal vůbec nic. OK, 50, mi sráči. A predo mňa, aby som to viděl. Ježiš, tak vy jste riadné opice. From Czech Republic. The guy in black is from Czechoslovakia. A budeš si to aj počítať, alebo to mám počítať ja? 10. 11. 12. 13. 13. 15. 16. 17. 17. 18. 18. 19. O, promiň. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 23. 22. 24. 25. Hotovo, pane. 24. Pokračujte s nimi, vojako. 29. 30. Já mám 30, pane. 29. 30. OK, postavit se za rampu. V pohodě. Jo. Takže, vojačka má rada slovo vole. Kde vojačka? Ano, pane! Tak ho řekněte znova. Vole, pane! Tak nie, vojačka. Takže znova sa odnaučíme toto pekné slovíčko, viete sama, čo máte robiť, pokiaľ nepoviem stop. Môžete začať. Ruky hore. A ideme. A nech to počujem. Vole! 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 No já vás nepočujem, vojačka, pokračujte. Vole! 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 Vole!
Něče mám tam cinka, lejačka po vrecku. Vole, nevím, co tam mluvíte, pane. Vole. No, bojačka nám jde dát rekord. Vole. A tak bojačka sa to stále neodnaučila, takže pokračujeme. Pridajte sa aj vy dvaja sráči. By sa stačilo, ne, pane? Ne, pokračujeme. Ja si taky myslím, pane. Nie, nemyslíš si. Ježiš, Maria, co to je? Pane Bože, co to je? Začalo snežiť, to je to celkom obvykle, takže pokračujeme. Všetci. Tak čo, bojačka? Pohode, si v pohode. Si chcípnu. Nech mě umřít. Pojď nahoru. Nech mě umřít. By stačilo, pane. Nech mě umřít. Stačilo? OK. Tak dalších 20 vojáků. Zabou bude reči. To tu bude prikazovat, budem já, OK? Raz. Nech počujem počítané. A rýchlejšie, nemáme celý deň. Pozri. Kým tu vojáčka dorobila 7, svoje cviky, tak aj násnežilo pre pána Jana. 9, Panta 10, sráču. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kvát si pozor. Takže. Každý si vezme snehovú guľu zo zeme. Já to neumím. Pána Jana vojačka, nikdy jste si nerobili sněhovou guľu zo sněhu? Ne. Tak já vám jednu podám. Děkuju, pane, doufám, že vám jako to udělalo na dost, pane. Nejsem zvyklý na ten sníh, jo. Chcete, ano, udělal, chcete další? Tak vstáváme, vojačka. Ať jemnu do bezvěný pebanu kolo! Tak to nejde, pane. Nejsem zvyklý na ten váš sníh. Aha, takže pánko je z teplých krajín, čo? Tak poďme, vojačka, nevádajte ten ksík v tom snehu a postavte sa. Pod mne vodieme proste snehovou koulí? Pane, já myslím, že jste to tou ledovkou trefil příliš silně, pane. Tak to nerozchodí, tak bude mít problém. Tak to nerozchodí, tak bude mít problém. Tak pojďme, vojačka, vstáváme, pomôžte jej vstať, vojaci. Čo? Každý za jedno rameno a zdvihnite ju zo zeme. Pojď nahoru. Pojď, vstáváme. Já nevím, já nemůžu. Vicky, slyšíš nás? Viktorie. Pane. Co se stalo? Tak jedna bojačka. Postavíme se. Pohodě. Ty fakt mekíš, to totální meký. Dostanete sněhovou guľu a zložíte se. Čo sa stane, keď dostanete náboj do pľúc alebo niekde? Ty vole, Simplex mi nemůže tam revive? Už. Takže postavíme se. A koho pak tu to máme? Vojaku? To jsi přišel brzo. Ahoj, mi jenom to máso, dobře. Vojaku, dal jsem další polomu. Spí mi tady, na stole.
Promiň to, omylem, nechtěla jsem tě praštit. Kovačka dá tě mu druhu. A silnější. Já ho nechci být, pane. Do brucha. Proč, pane? Takže vojáku, připravíte se. Já nebiju své sourozence, pane. To není vás sourozenec. To není vlastný bratr. Takže... Do brucha. Takže pojďme. Sorry, kámo. Ak se chcete mlátit, dáte ho poriadnu. Výborné. Vojáku, chcete to opetovat? Ne, pane. Zdravíčko, pane. Zdravím. Zdravím, vojáku, nahlasím svoju polohu, kde ste trčali doteraz. Trčal som na základe, pane, lebo nikto nepovedal, že... ...kam čo má ísť. Aha, takže pre vás hraný budík vlastne neplatil, áno? Prosím? Pre vás hraný budík neplatil. Platil, ale potom zrazu všetci niekam zmizli. Ja som sa bol aha. Vyprázdniť ešte a dovtedy všetci zmizli. Jasné, takže ste sa ujebali na základe, jasné, dobré. A odkiaľ máte to vozidlo, to vojenské, kto vám ho zapožičal, alebo kto vám dal povolenie využiť vojenskú techniku? Bolo to tam... tej... v tom areáli, pane, s kľúčami vo vnútri. Aha, to znamená, malo tam tabuľku na požičanie, alebo vypožičanie, alebo niečo podobné? Bola tam tabuľka, že nechytať, tak som si to požičal. Bola tam tabuľka nechytať a vy ste si to požičal. Výborné, vojak. Nebola tam tabuľka nechytať. Aha, takže keď uvidíte na ulici prázdne auto s kľúčami v zapaľovaní, tak si ho vezmete, áno? Sme zase len socializme, vojaku. Potrvá, tak áno. Aha, okej, ja potrebujem od vás niečo ako tak, že postavíte sa predo mňa. Vy ostatní odstúpite. Ani, čo? Thank you, goodbye, holy peace. Bye bye! Takže, vojaku, zahnete si na zem. Have a nice night. Zima. Na brucho. Vy všetci si zoberete snehové gule. Každý si zoberie 3 snehové gule. Nevím, jak se dělá ta vaše sněhová gule. Takže vojaku, cúvnete asi o 3 metre dozadu, nebudete natočení na rampe. Takže a vy ostatní si do něho hodíte s vlastně gulou, OK? A z celé síly. Ah. Že si taký slepý. Poriadne, vojaci. Ja nemám koule. Povedal som 3 gule. Každý jeden 3 gule. Chci taky... Taky si chci vyskúsiť to... Koule. To by stačilo. Dobre, vojaku, vy si dáte ešte 20 klikov. Rozkaz, pane. Takže vojaci, poprosím vás tú pesničku, ako sme sa dohodli včera. Začne vojačka. Tak som máš. A jo, je to. 7, 8, 9. My sme kľúci, chlupatí! Šlapeme vám na paty! Nechceme být jako ty! Protože máme na boty! Je vám něco vtipné, vojačka? A odkedy jste kluk? Veď jste holka, pane bože. Chcete se vyzlet a dokázat nám to? Čo mě se stalo? Myslela! Vojačka, odpovedajte mi. Ano, pane. Na něco pýtam. Ano, chcete se vyzlet, tak se vyzlečte. Spodné prádlo si můžete samozřejmě nechat. Já nechci se vyzlíkat, pane. Já jsem vás asi špatně... Zločte se, vojačka. Šela. Takže vyzlez. Nebojte se, já vám ty věci zoberem. Takže budeme muset vyrysovat tuto postavičku. Takže vojaku, vy, který jste přišli na tom autě, odnesiete ho tam, kde sme sa vrátili a vy ostatní traja tam pobehnete. Niečo vymyslela, hrozne ráno obliku. Rozkaz, pane. Takže stredko na garážach do minúty. Pomíhaj tam ešte ten zank, prosím, ať tam je.
To už je přehnaný tohle. Uchyl je to, já ti to říkám. Jo no, to je jasný. Ahoj, Pandero. Ahoj, ahoj. Hovado, to je... Uchyl, moje starý uchyl, ty vole. Mhm. Co mu manželka nedá, vole, tak se tady mě bude slíkat, ne, asi. Magor, podělaný. Já nevím. Ten posranej sníh, ty vole. Ne, dneska má hodně špatnou náladu. Včera mám chudu nakopat, Pandero. V pohodě. Já bych mu něco provedl na tom jeho hamru. Já bych mu něco taky provedla. Doufám, že byl přeparkovat ten tank, hele. Vypustíme mu kola. Přeparkoval ten tank, šikovnej kuk. Dobré, tank tady se respawnul. Nastupí do radu. Tak, pane, vrátíte mi oblečení, pane, prosím. Není mi teplo, pane. Dneska vás čaká kondičný test, to znamená, otestujeme vašu kondíciu, otestujeme vašu fyzičku. Takže čaká vás čonkový beh na čas. Kto tento čas nesplní, bude mať taký menší trest, takže dostane niečo najviac. Takže pôjdete do skladu, vypýtate si tréningové oblečenie, krátke tričko, dlhé nohavice, boty. OK, rozumieme sa? A víte, a zoberte si vás získať to oblečenie od... Je zima, pane, tam máme běhat v triku. Kejvo, jako 20. Za blbé otázky. 20 čeho, pane? Máte možnost výběru. Takže vy ostatní už můžete jít do skladu. Takže tréninkový outfit, všetci. No to auto pohčiju, ty vole. Co říkám, já bych mohl pustit kola, bude klid. Nebo dneska rád by... Super. A chtěl. S námi bude mít hodně práce. On říkal, že tu máme počkat. Já nevím. Tak co mu provedem, pánové? Vypustíme mu kola. Tak ne. Nevím, ale zasloužil by si pořádně přes držku. To si píš. To teda. Co jsme ho prostě řezali? Za trupsy, no. To už slyšel. Takže nasadá na korbu, vojaci. No tak. Dobrá. Takže zapnem vám tam klímu, tak do začátku to bude trošku studené. Ty vole. Neskutečně, jak je to hovado. Já jsem vás počul, vojačka. Jsem mluvila tady o svým kolegovi, pane. A proč je hovado? A proč používáte to krásné slovíčko? Protože se nemije, pane. Pane, měl byste se soustředit na jízdu. Vystupovat, slečinky. Měli to fakt daleko. Jak to dělá, jestli teží koule? Ty vole, to si děláš prdel. Co musím dělat na zem? Nemůžu, to nejde brat koule. Ne.
Nevím proč. Ženský klasicky rozbitý v RPčku. Takže nastúpiť. Takže dneska si dáme kondičný test. A čakal som dlho na túto chvíľu, takže bude to prebiehať. Bude to formou člnkového behu. Vie kto je niekto, čo je člnkový beh? Ne. É, pane. Ostatný. É, pane. Pán, ne, pane. Pán Keket, neviete? OK, takže člnkový beh spočíva v behaní. To znamená, všade, ako vidíte, máte tu také ostrovčeky. To znamená, na jednom stojím, ďalšie za mnou, a za ním je ďalší, a za ním je ďalší, a za ním je ten posledný. To znamená, začnete, toto je akoby štartovacia čiara. Áno, postavíte sa vedľa mňa. Postavíte sa vedľa mňa, vojaci. Prečo to menej šunkový blech, bieh? Člnkový beh. Asi dostávam nejakú šunku. Takže, a pointa spočíva v tom, budeme bežať k prvému ostrovčeku, vrátime sa späť na tento. O, ako vyšte včelička, alebo čo? Čo to má znamenať? Či je zima, ne, to ne. Tak začnite behať. Ja sa vám to snažím vysvetliť, aby ste sa čím skôr zahriali, aby tu kecate. Takže ešte raz, budeme bežať k prvému ostrovčeku, vrátime sa späť. Budeme bežať k druhému ostrovčeku, vrátime sa späť. Budeme bežať k tretiemu ostrovčeku, znova sa vrátime späť. A budeme bežať úplne nakoniec, vrátime sa späť a dobehneme to celé znova nakoniec. Mal by si to zvládnuť do minúty a pol. Kto to dá pod minútu a pol, dá si to znova. Rozumieme sa? Áno, pane. Takže ja budem bežať... OK, 10 klikov na rozohru. Na rozohriatie, za skorý beh. 20. Ja som počul štartovný výstup, pane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborné. Tak kde bude, pane? Takže, začne to na slovíčko štart, OK? Takže, pripravte sa, čo skoro sa zahrajete, zločinky. A nechcem počuť aj nefňukanie, ste ako banda malých deciek. Takže, 3, 2, 1, poďme, štart. Na prvý ostrovček a späť. A otočka na druhý. Prečo sa poslední? Kto bude podvádzať, pôjde si to znova. Jo, no, Husejny, to pes sedí. Jsem sráčí. Bože, proč jsem poslední zase? Teď jsem podváděla, přiznám se. Mému teda. Pičovina. Proč mi postava běhá prostě hůř než ostatní? Pačka, nepokajte se. Jebane se, skurvej. Kopu do prdele, fakt že jo, jako. Okay. Kokos, kúkaj sa na cestu v more, keď beží. Ty si sa posral! Bože! Ty si ma to... Kanec, podváza. Pojebanec! Začal som podvádzať. Poč,
Počka, postavíme se. Tak já vám gratulujem, prvý běh máme za sebou, ještě si to dáme tak 10krát, OK? Aby jsme se to poriadně naučili. Ano, vojaci? Ano, pane. Pozrite sa. Vy ste behali, aj sa roztopil sneh. Tak si vôbec nebavíme proste. Rád tam, že vám ani vina už nie, čo? Čo to vezme, pane? Takže pobereme je to lepší, no. Pobereme sa dovnútra, dáte si teplý čaj, aby ste neboli chorí. Vy dávajte pozor na to, ako sa obočete do počasia. To znamená, nikdy počasie nepodceňujte. Prvá vás zabije počasie, OK? A hlavne voda a mokro. No šíčelok! Vy si meniť ponožky. V topánkach, OK? Budete niekde okay, v akcii. Pane. Takže, poberieme sa do dodávky a pôjdeme späť do garáže. A pokusom! Dobrý večer. It's a... good evening. We haven't even with last one Slavic language. Rostou to je vlastně nějak moc rychle, ne? Dobrý večer. Oh, okay. Rostou, no. Rostou ti ty chlupy všude? Já nevím. Otázky. No, ale můžu ti to ukázat, jestli chceš. Pěkně, no. Tak, vystupy. Bulgarian, ty se? Takže bojaci pohol, dáme si, na dnes si dáme volno. Takže spravíme si teplý čaj, aby ste tu neprechladli. Trošku sa ohrejete. Takže ja vám spravím čaj, zatiaľ sa niekde posadte, alebo oprite, alebo je mi to jedno. Máte pohol, takže nemusíte stát jako banda svěc. Bouda. Cítím boudu. To je ono. Co nás zase čeká za hovadina? Právě no, nějak to smrdí. Co ten zaspanec na tej korbe? Teď jsem si sem vylez, říkal jste, že mám jít kam chci. Ale bude za svojou jednotkou, nebude sám jako nějaký autista. Tak já nevím, proč si nešli sednout na lavičky. Tak čo vojaci, jako se vám to zatím páči? Mohli jste skončit v base a trávíte tu čas so mnou, tak hovorte po jednom, nech to počujem. Začneme tuto basa, pane. Vajíčkom. Na rovinu, chcem počuť, čo si reálne myslíte. Aj keď ma to popravde veľmi nezaujíma. Lepší než basa. Vy vám to řekne, pane, okay. Aby nás necháte zase být nazí v zimě, pane. A tak povedzme, slečna, že každému mužskému oku to uahodilo, takže... Čo, možno niekedy vyzlečiem niekoho z vašich kolegov a budete mať podívanú vy, takže... Mne to nezajímá, pane. Nebudete sa nič. Blackfeather? No jsem celý nadšený jako, no, lepší než basa. A ten sarkazmus z vašeho hlasu je na nezaplatenie. Pozerám, že nejako vám funguje ten váš hormón a rastú vám strašne rýchlo vlasy. Jo, pane, já za to nemůžu. No vlastně, jeho mi zabije, ty vole. Ale s tím už nic bohužel neuděláme, pane. Kurva, voda na čaj.
Ne, to už ani čaj neumí uvěřit. Ale my mu řekneme, co si myslíme a ty nás nechá rýt ten pánům, aby sněhu. Ne, asi, a ten, no, právě. Právě, víte na něj v pohodě. Jo, jasně, ty jo, jak ono na nás, že? Zkouší to, no. Tak kluci, pravděpodobně zajtra si dáme. Pojedeme už konečně na střelnici a začneme se učit střílet ze zbraní. Těšíte se? Ano, pane. Ano, pane. Výborně. Tak já vám přinesem ten čaj. Čo hovoril, nějak jsem ho nepočul. Ať si ho narve kamkoliv chce, tyjo. Zítra střelnice bude. Tak, zhoriat se vojáci. To víš se, Honzo. Oslípí. Ty pamätáte, že v teréně treba sa udržať vždy. Víme, že je to prdele, já zkusím po někoho střílit. Mokré ponožky, vždy si nosiť aspoň dvoje náhradné. OK? Vždy je základ mať suché nohy. Základ je... Aha, mě spadlo FFM-ko. A může za to kočka? Přemýšlím o tím. Sorry. Co mi to tady celé posralo? Držte, já se hnedka napojím. Co se stalo? Mě kočka šlápla na klávesnici? Vydržte, mě se něco posralo. Ale on ještě ani neskočil a spadlo mi to. British Alco Champions took a cup of tea? Yeah. Jo, Martě, si něco uděláme takovýho, musím myslet něco zase posere. Máš se to taky spadlo? Aha. Aha. Co se dá dělat? Ježiš, mě tady spamuje kámoška, bo sorry. Five amples. What are you doing to me? Pokus číslo 1156. Oh, you already know Czech. Yeah, it's Berešálku čaje. It's Slovakia. It's not a Czech, but it's Slovakia. Šalku. It's really similar. You go on. Tak jo. A to... Aha, dobré. Takže vej se mu to taky spadlo. Už na to jde kvůli tím... Přesně tak, já si myslím, že je to tím, že furt klikujem. Můj názor. Já se tady jenom na něco podívám a sundám si hodinky, proč mě to pípá jak šílený, hrozně mi to vadí. Sorry.
Sorry, jenom to něco řeším. Dobré, tak toho je tolik, že to řešit nebudu. Já jsem v solu. Nejsem. To spadlo všem? To spadlo asi všem. To spadlo asi všem. Co to je? To můžu zvednout. Je pro zvednutí předmětu. Jo, tohle předmětu. Když tu nikdo není? Hele, Bob! Už přijastek. Nejsem. Ono to popadalo všem, nebo co? Ty už je nás tady tak málo. Asi jo, to spadl server. Aha. Oni jsou zpět? OK, to je divný. Tak počkej, tak já to zkusím ještě jednou. A to byl nějaký ošklivý crash teda, že to skršlo i hry. Ještě... Did you have schools in Czech Republic that teach Latvian? No, is that true? Like, probably some, yeah? Like, just private. If you want to learn any language, you can buy a course, not course, lessons, but still. Fakt? Okay, tak to se nějak podělalo. Tak teda když čekám, sorry. Kolik toho je teda z toho textu? Dobré, stačilo. Arky. Okay. Už. Já ho měl, pane. Pár holek na ulici, pane. Že štětky, ano? A, nějaké se najdu v městě. No tak v meste nájdete kopec bordelu a tam máte šetiek dosť, chlapi. Ach jo. Máte nejaké skúsenosti, pane? To som sa chtěl zeptat, ešte... pane, budeme mít nejaký opušťák? No opušťák no, príde, ale najprv musíte mať nejaký základný výcvik a až tak vás môžem pustiť do základne. A ani ten opušťák nebude nič moc, takže... Ste v tom občianskom programe, takže... Musíte být pod drobnohľadom. Ano, pane. Takže, ako hovoríš, len holky z ulice, ano? Yeah, it's pan off, yeah. No, ne že holky z ulice, ale prostě kamarádky, že? A kamarádky. Když chlapi, nájdete si normálne frajerky a uvidíte, život bude krajší. No. Tady asi těžko, pane. Vy máte frajerku, pane? Ne, bohužel už nemám. No jo, no, i to se stává. Já jsem nemal tak frajerku jako ženu, i když jsme sice oficiálně nebyli svoji, ale... Co pak je lásko moje? Ale byli jsme spolu šťastní, jo. Takže... A co se stalo, pane? Ty jsi jaký je to kokot, už to nemůže říct. Nevím, co chcem říct, nevím, či jsem na to připravený, že s nikým jsem se o tom nerozprával, takže... Já myslím, že nám to klidně můžete říct, pane. Já nechcem, abyste si to robili potom nějaké podsmešky, alebo mali nějaké narážky, víte, teda. Existuje nějaký armádný život a existuje soukromý život a mezi tím musí být nějaká medzera.
A Nitrigo se Vaďky zafollow. No, je to vaše věc, pane. Jestli nám to nechcete říkat, tak to neříkejte. No, no okej, okay, povím vám to teda. Ak mi vypověte potom něco o sebe. To by na ženu nefungují kliky? Ne, nefunguje. Dohoda? To asi nebude problém, ani pane. Koule, sněhové. Není problém, pane. Takže. A hodně mi toho nefunguje, bych pravdu řekla. Mojou ženou jsem se spoznal před vyše 12 rokmi v armádě. Bylo to, začínal jsem a ona začínala taktiež v ženskom pluku. Ako čas plynul, tak mi nějak padla do oka, já jsem nějak padl do oka jej a... Příjemně. A dali jsme se nějak dokopy, aj keď, jako jsem hovoril, sice jsme neboli svoji, ale milovali jsme se a žili jsme spolu vyše cez 8 rokov, takže... Mali jsme krásný dom, mali jsme... To aj zlou, to nefakuje. Mali krásnou záhradu, krásného psa v paletové a... Život byl nádherný. A jedného dňa... Mňa poslali do Iránu a ju taktiež prevojí někam na misiu a... Oh. Čím viac čas plynul, tak tým viac sme sa od seba oddelovali, ale aj napriek tomu sme to chceli nejako dať dokopy. A stále to nejako... Chceme to vie, pane, okej, okay, tak vám to poviem. Neboli stále spolu. A tak to prišlo jedného dňa. Má to vajse, to má vždycky deep stories. Na misii v Iráne. A ona bola taktiež na misii. Jedného dňa mi zavolali a povedali, že bohužel... Vždycky mu někde umře někde a tak, a ženu zabijou, a tam taky něco, zabil svý dítě, nebo co v tom předchozí postavou, on je hrozně dým. Tak by tak zaprdlej. Byla to krásná žena, červené vlasy, modré oči. Nádherné tělo, krásný hlas, hlas jako aniel, ale... Ale armáda, ako som urobil môj život a taktiež mi ju aj zobrala, takže ja v podstate nemám nič, iba tú chajdu, ktorú ste tam videli pri tej rieke, nedaleko základni. Ale dosť o mne, hovorte niečo vy o... Ja som sa vám otvoril, otvorte sa aj vy. Já bych asi začal, pane. Co už jsem to říkal, když jste mě vyzvedávali na policejní stanici, ale ve 12 jsem přišel. Ale já mám pocit, že ona měla zelené baty. Chyt jsem se špatný bandy, jo. A tohle mi pěstonskou rodinu. Je vlastní popr, alkoholik, matka. Už se s ním jednou byla dohromady v RPčku. No a víceméně mě vychovávala ulice, no. A možná to je ten důvod, proč jsem tady. Připomínáš mi mě, keď jsem byl mladý, a taktěž jsem vlastně rodičů poriadně nepoznal. Matka umrala, keď ma porodila, a otec se na mě vysral, keď jsem byl malý. A sociálka ma hodila jako malého chlapce do domova pre děti. A... Tak jsem vyrastal v domove. No Ježíš, on je tak strašně smutný, ten jeho příběh, že to je až moc. Furt nešťastný, vlastně celý život. Práci, tak v prdeli. Vlastně do armády a tak jsem jakože, to se hrozně stalo, pak možná manželka, pak pes, pak myš. A já nevím co všechno a ty počítač mu umřel. A ty je, to je tak strašně smutný. On to má tak hrozně smutný, ty vtímenej. Vajsi! Zkus být trochu pozitivní. Co že armáda bude můj život, pane. No. Možno ti změní názor. Lion. To říkám já mám, vlastně. Já mám ženu v Porteriku, jmenuje se Angelika. Poté, co jí vlastně tady ve státech zabili bratra, tak jsem odjel sem, abych zjistil, co se vlastně stalo. No a jo, já jasně, se tam vím po kontrole a skončil jsem tady u vás v tomhle ústavu. No, nenazval bych to ústav vojáku. Bacha na jazyk. No, tak armáda, no. Omlouvám se, pane. Ach, čo, aký si mal pocit, keď si šiel do armády, že tu budeš celý deň ležať, sledovať nejaký... Myslím, že si je proste hlavu, přesně tak, já bych... Ale všichni smutný smajlíky do chatu, poďme byť smutný. Já byl na vojně, takže... Protože si toho děláme prdel. Já vím, říkám, já jsem byl na
povinné vojenské službě v Portoriku a vím, co to obnáší, no, ale je to tu trochu jiné než u nás. Ano, pojďme tak plakat, pojďme plakat. Armáda nie je sranda, pana... je to ťažšie a ťažšie. Rose? Znamená, ano. To, že na vás kričím, že sa snažím niečo vybudovať, nejaký rešpekt, nejakú autoritu, nie je len tak pre nic ani. Armáda je o počúvaní rozkazov. Nie je to síce kompletne o tom počúvaní rozkazov, ale je to o vašej hlave, o vašej kondícii a o vašom uvažovaní a chcení pomáhať ostatným. O tom to je. Doteraz ste robili nelegálnu činnosť a... Dávam guvernéra za to, že vymyslel takýto program a z vás chce spraviť do lepších, aj keď to možno nevyjde, ale... Sorry, ja vás to sa o to pokúsim. Sorry. Taktiež budete mať po 6 mesiacom možnosť výberu, to znamená, buď... Ďakujem za všetky smiley. Buď odídete z armády, alebo budete pokračovať vo vojenskej službe a stanete sa plnohodnotnými vojakmi. To znamená, 6 mesiacov, ak sa... rozhodnete pokračovať, čakajú vás 3-4 roky v armáde a potom sa uvidí, čo s vami. Ak budete chcieť skončiť, budete môcť skončiť, dostanete vyznamenanie, to je všetko. Je to len na vás. Čo vy, vojačka? Ja neviem, čo ja, čo bych vám řekla. No, otca som nepoznala, mamka říká vždycky, že to bol kretén. No. Že ju nechal prej a odjel do, někam do Los Santos, no, a vykašlal se na ní, no, a tak to je tak všechno, jako můj život není úplně zajímavý a to není tak tragické, jak váš, pane, no. Já můj život neberem tragicky, všetko je jedna velká lekcia, takže... No, zní to, jak byste to bral tragicky, pane. Váš život je noční můra, podle toho, co nám říkáte, pane. Bura bude váš výcvik v armáde. To, na to vezmite jed, vojaci. A čo vy? Bracket. Á, nič neobvyklé, normálna rodina, všetko. Našťastie ja si som poznal aj, mal som rád svojich rodičov. Mal ste rád, takže vaši rodičov sú po smrti? Nie sú, ale trošku sme sa rozhádali, tak už ich moc rád nemám, viete, jak to chodí. Áno, jasné. Podľa mňa to nejde, abys neměl rád svý rodiče, hele. Protože prostě každý má rád svý rodiče, i když se prostě pohádáte. Jakože tak to prostě je. Já jsem svýho otce nepoznala, ale myslím si, že bych ho měla taky ráda, kdyby se objevil, hele, jo? A neviem, neviem. Může bejt. Zíboj, může bejt. A nechcem vlastne o tom ani hovoriť. A potom dúfam, že čím skôr odtiaľ to odídem, preto v meste mám frajerku a chcem ísť za ňou. To blbosť ma tu, no, neviem vôbec, nejaké neťahá. Co nevadí, Perníku, je to jedno. Už sme to vyřešili, ne? Môže bejt. To je asi tak všetko. A čo sa týka vašej kriminálnej minulosti, všetci? Prečo? Prečo ste do toho išli? Prečo ste nešli s odpovednou cestou? A prečo ste sa rozhodli porušovať zákon a robiť takéto nezmysly? Je taká doba, je také 21. storočie, že tie dnešné decka sú vychované na videohrách, ktoré vlastne ničia ich premýšľanie a formujú ich názor? Pane, to je hned, ani nevíte, ste v průseru. Tak kdyby mě nechytli, tak to nejsem, no. A mám nový auto. Jasné, ale raz váš deň príde, vojačka. Raz by to prišlo. A nemuselo by to přijít, no. Raz to príde. Na každého raz príde. Tak ja neviem, no. Bohužiaľ, kamaráti boli na tom zle, tak som im pomohol. Prečo aj, nenechám ich v štichu. Tá. Sa vlastne nechal... Je. Keď sa bije v bare a... Na ulici nejakým gangom. Ne, boli sme v bare a skákali do nás taký... No, taký podobný, jak my teraz vyzeráme, no taký holohlavý. Ale boli to takí trapáci. S malou kapacitou mozgu. Neviem, asi armáda to nebola podľa mňa, ale... A trošku sa tam pobilo, sa to zvrhlo a... To by mňa tak dojebal. Armáda, no, tak...
jsem si vybral armádu. Poviem vám, je to záživnejšie ako nejaká basa. Vlastne by ste sedeli v teple 4 hodiny nejaké celé s hodinou vychádzkou. To by sa vám nepáčilo. Monotónne sedenie v celé. Buďte radi, že ste tu. Monotónne sedenie v celé s vychádzkama v teple, nebo pít bez oblečení v zimě, bez vycházky. A k tomu bez jídla často. Já vám zaručím, že to jedlo dostanete. Ak budete plniť príkazy, ak sa budete správať ako vojaci a budete reprezentovať svoj diel. Rozumieme? Áno, pán. Áno, pán. Ale vojačka, rád vás nechám poslať späť do basy a zistíte si, že... Možno zistíte, že tu to bolo lepšie. Boli ste na čerstvom duchu. Robíte ho. Niečo pre svoje zdravie, pre seba, pre svoju budúcnosť. Čo poviete? Mám zavolať guvernérovi? To asi ne, pane, ale to... Teď si nemôžu rozhodnúť, kde by to bolo lepší, víte? Aha, takže vy to chcete vlastne vyskúšať a potom si vybrať, áno? Ja čekám furt, pane, že tohle je lepší než basa, pane. A po tých 6 mesiacoch sa teda môžeme zdekovať odtiaľto a ísť? Áno. Po 6 mesiacoch vám výcvik končí a je na vás, či tu ostanete a budete chcieť ísť do profesionálnej armády, alebo... Takže, pane... Alebo odídete. Takže tu môžeme zústať, jo? Kdyby sme náhodou chteli. Povedzme to takto, ak by som vás presvedčil a zapáčilo by sa vám tu, tak tu môžete kľudne ostať. Co? Tu nedostaneme. Budete pokračovať vo výcviku a môžete možno sa stať nejakým špeciálnym komandom alebo niečo. To nezní zase tak špatne, no, tak uvidíme. Poďme to takto, veľa chlapcov a báb z tejto armády sú rodina. Je to ako brat a sestra, preto vás učím, že aj vy ste ako bratia a sestra. Navzájom si pomáhajú, nie sú len priatelia, nie sú to len armáda, ale sú priatelia aj tam vonku, za týmito múrmi. Múrmi. Viac ako rodina. Je to život, životný štýl. No, uvidíme. Ano. Čo vojaci, jste unavený? Ano, pane. Trochu, pane. Takže dnešný deň pre vás končí. Poberieme sa na ubytovne a... Týme sa, okej? Okay? Nezabudujte si zbehnúť po večeru, nabrať sily, nabrať vitamíny. Dobre, Honco. A zajtra pokračuje výcvik. Dáme si pravdepodobne tú streľbu a uvidíme čo ďalej. Čo s vami? Ano, pane. To zní jako plán, pane. Možno si donesem na pomoc jedného známeho. Uvidíme. A čo som počul, majú k nám prísť ešte nejakí nováčikovia, takže... Ježiš, budete mať medzi sebou ďalších zelenáčov. To znamená, budem vás mentorovať ja, a takisto ich budete mentorovať aj vy. Budete. Čiže nejakí noví bažanti, pane, hej? Áno, bažanti. Zelenáči. Okej. Tak, vojaci. Ja vám prajem dobrú noc. A zajtra sa teda vidíme na rovnakom mieste. 8:00 nastúpený, OK? Rozkaz, pane. Okay, pane. Áno, pane. Tak, dobrú noc. A odložte tie hrnčeky. Do drezu. Není celé, já to teda vypnu, já půjdu spát, já musím zítra ráno vstávat. Jsem aj unavená už, fakt jakože jo. Tak se hezky vyspěte, jde se pěkně. A uvidíme se zítra asi ne. Ale pozítří bychom se, pozítří se uvidíme, protože mám charitativní stream pro kočičky. OK? Jo? Tak jo. Já začal rozednívat. Aha. Ani ne. A nic. Mějte se pěkně a uvidíme se v pátek, jo? Díky moc, že jste tady byli. A nemám ani hudbu nachystanou. Jsem fakt mizerná. Dneska jsem totiž strašně rychle zapla ten stream. Tak jo, díky moc, že jste tady byli. A já nemám ani zase titulky, já si musím něco udělat. A doufám, že to možná přes prázdniny. Tak jo, dobrou. A nezapomeňte.
Že mám smrý prdel.